Já mám o číslo větší to. Já jsem v půlce. Na jak dlouho? Zavřeno? Jenom to bez středí, jo? Dobrý, tak jsem musel všichni lidi podle všichni, co říkal. Takže byl čtyřikrát. No, nebo tak, no, to je za celý život. Dobrý, ale jsem na nějaký vrchu viděl, dobrý to rozděl. Hlavně, že ho to baví. No, hlavně, že má velký auto a vezme nás. Já nevidím ty kluky ještě. Oni se tam zapášou, oni to mají na dlouho. Oni si rozepnou to jedno, oni se tam na ruku zapásat, že? Pojď, pojď, pěkář, rozjeď to. Tady je potok, tady se tím hospodem. Dobrý, vole. Co? Dobrý. Na poslední to bylo lepší. Je to na to, že jsi byl čtyřikrát, že se rozjíždí, vole. Tak kdyby si překvalitil kolena, takže to je v pohodě. Jdeme na vrchu. Jde, pod vrchem. Ne. Na malou kurtnu mám. No. Natáčej, natáčej. Hlavně kluk na to. Máte po třetí? Tak kde? Na straně. Dobrý, dobrý. On byl loni jenom na tomu žáku? No. To si já starý. Nedělám, dobrý. Teď sedí. Co? Jak to tady ještě vytvoří na to sezo? To nedávali oni, to je od přírody. A co? A boli z toho prdel. Co? Nepadne na čuňu. Co? Nepadne na čuňu. To bylo, já jsem ho sám. Já vím, ty chtěli, že to zbývalo, když se to mělo. Na vrchu proti ty jsi ale kamarád bývalej. Dělám sám. No je takový. A co jako, oni si dělali dýchánek tam na kopce? No vykládají si. Neoprskne na nás, protože jsou před náma děcka. Tady se zajíte vyselý prostě. Bude vaka, že pražou ty pichy vlast, no. Z toho presa, vole. No? Kurno. Trkává, jo, ano. Já
Dává to trošku dopřed, jo, ale... Dobře ty, odpočinek? Nebo co? Nic, my si skočíme asi na jedno a... Kolik jsme začali? Počkej, když jsme to kupovali, ne? 16.08 nebo tak nějak. 16.15 pokladna. 16.15 je konec, že? Aha. Kolik je? No, nevím. Ale jak se sleduju, tak je ještě jedná rychlej teďka. Já. Otrkáváš to. Je 16.50. Aha, tady to... To se trošku po ním prodívá, ty díky, pojďme. Matej, Maťo, nad tím vyšším sloupem. No, že mi to jedno. A dobrý? Radio, nad tím vyšším sloupem. A dobrý? Ty vole, ty tam máš gyroskop nebo co, ty vole? Ty jsi napila vůbec ti nepohl foťák. Ty to mám se zvyklý z lesa, ne? Jak tankista. No, jsem se tady stoupil blbě. Jezdíš sám, no? Ale tak... Pozor, teďka zrychlil, že? No zrychlil je po každém kole. Teďka zrychlil. Prosím, tohle jsem neslyšel. A nemáš... Nemáš velký bodky. Vole, se ti zhromažďuje krev. No. Za tři dní jsou úplně hotovo. No. Máš ještě ani nechci? Jo, vole, aj na patách. Je to dobrý. Jo, to byl Lukáš, kde? Aha. Už se blíží. Kurva, nepovedle se to. A, to se spadlo. Vypadá to na něho. No, tak toho jsem si právě všiml až potom. A vidíš, kde kuchař rychle, kurva? Tyba, tenhle je úplně hrozný, ale já mi pocitku. No, ale radě, já říkám. Budeme jak s ním holáci, ano. Ty vole. Máš to? Jo, mám to!
Mrazík! To byl Matez, ne? Hej, on to docela klouže, kurně. A už nějaký světý vzorek na těch botách. Ale i video, hej, teď je to na video úplně dobrý, jako to osvětlení. Proč? To má nový, vole. On mi na toho zrpl, tak to říkám mu. Dívej, a už mám to. Je to normálně, kolik to vytrátí. Matez, dívej se. No, to by si nechtěl ani vytáhnout cigára. Kurva, já jsem... Ale já jsem taky šťastný, já mám jako asi volnou bocu. Si můžu přitáhnout, jo? Vole, bacha, jo? Vždycky na první den, víš, to bavilo.